Další bezprostřední součástí večerního kiduše je Eshet Chayil. Podle tradice v sefarad komunitách se zpívá naprosto okamžitě téměř bez přetržky v návaznosti na pozvání andělů Shalom Aleichem. Najdeme ji v polovině 31. kapitoly Proverby, tedy přísloví, a není vyloučeno, že se týká skutečně ženy ctnostné a statečné, tak jak vypráví její text. Kapo porzoleoni, viodeho šilcholoev, jojnoj sido levejso mišolek, kichol bejso lovušonim. Marvadi mosisolo, šeš veargomon levušo, noido bašorim balo. Beshiyif toyim ziknei oret sodin nosis sovatim koin Vachagoyir nos nolakin ami Oiz vehodor levusho Vatishak liyoy machroin. Pro nás bude ale možná docela zajímavý i tradiční přílepek midrašické literatury, který hovoří o tom, že když si tu polovinu 31. kapitoly z přísloví přečteme a pod Eshet Chayil budeme vnímat Tóru, tedy učení, poznávání, dávání si věcí do souvislostí, život, že tím zbohatneme ještě daleko, daleko více. Iha pascha vechachma, vesoidas chesed, alishoi nocoi fiyo, alichoi zbeiso, velechem atzos loi soichem, tomu venerva yashruo, palo vaye halilo, raboi zvonoi sosuchoyim, miyato lesakulo. Sheker achein vehevel ayoifi Isho yiras adoy shem Isi yisalot nulo Mipri yodeo Vie halilu Vashiyorim aser